Já koukám, že se mi povedla ta věc, kterou nikdo nechce, a to je přednáška před obědem, před večeří. Takže základní chyba a prosím o zamknutí dveří. Hele, já vám řeknu, co se stalo. Tak základní otázka, která nastala před pár lety, jsem tady měl přednášku, asi možný tady, že byste měli požádat AVSko, tak teď pokládám otázku, je čas opustit AVS? A já bych vám chtěl ukázat tohle. My v Dativery používáme AVS, naše databáze má 6 terabajtů dat, zpracujeme denně 3 miliony API requestů a ten trafik je něco kolem 500 giga nebo terabajtů denně, který přenášíme. Jo? A tohle to jsou vlastně jako naše náklady. Je to v dolarech, takže my jsme dlouhá léta nebo nějakou dobu platili 4 tisíce dolarů, což je 100 tisíc korun, ale to se nám stalo, že nám to vyskákalo někde 250 tisícům korun, což mi přišlo za měsíc celkem jako dost, vzhledem tomu, že to je něco kolem 10% obratu firmy. Takže je to jako dost štvalo a docela se mi to nelíbilo. Jo? A vlastně, když používáte AWS, tak vlastně nejčastější věc, kterou tam řešíte, že cena je prostě problematická. Takže řešili jsme třeba, proč CloudFront z 28 centů vyskočil na 200 dolarů. Ne, že by 200 dolarů byl problém, ale ono to takhle skáče. Nebo jak omezit CloudWatch, jo? Průběžně jsme vlastně jako analyzovali, co se tam děje a předělávali některé části, aby jsme optimalizovali na cenu, jo? Používali jsme spoty, rezervace, předplacení a podobné věci. A co já třeba vnímám jako docela problém je, že vlastně ta věc, že jako některé části jsou zadarmo, ten free tier, je vlastně problematická, protože vy furt jako to máte zdarma, takže si říkáte, hele, to nebude takový problém, ale ve skutečnosti se stane, že potom najednou to vylítne. Takže když se jako člověk koukne na cenu, tak to jsou jako ceny, kolik vlastně stojí jako AWS. Před, já nevím, 10 lety stálo jako dvakrát tolik. To má za 10 let klesla na půlku. A tady vidíte, že nějaký server s 32 gigama RAM stojí buď 285 dolarů měsíčně. Ve chvíli, kdy si sdílíte procesor, když ho máte v podstatě rezervovaný, tak 342 dolarů. Když to vynásobíme, kolik asi tak stojí 256 giga RAM, tak se dostáváme na 2736 dolarů. Já říkám jako RAM, protože oni vlastně udělají to, že vezmou ten server, nařežou ho po gigových RAM, jako po gigaramkách, a když si vezmete prostě jako 8 giga RAM, tak vám dají v podstatě ten poměrnou část toho procesoru a těch dalších věcí. Jo? Takže 2736 dolarů za 256 giga RAM. A pak jsem objevil něco podobného. Kolik stojí pronájem 256 gigového serveru u Hetzneru, jo? A dostanete se na 165 euro a jestli si všimnete, že to má 2 tera disk, jo? Když to v tom Amazoním to nemá disk, to ještě připlácíte a má to traffic v Amazonu, o, ještě připlácíte, jo? Takže 165 euro. A když se to spočtete, tak je to desetina až dvacetina. A to mně teda jako přijde, že je dost. Já vím, není to fair, jako nemůžete srovnávat fyzický server s cloudem, jo? Protože já si koupím server a většinou, jako když je to dobrý, tak mi ho do 2 hodin spustí. Jo? Když to není dobrý, že si tam řeknu, že si, já nevím, 2 7-terové disky, tak to trvá týden nebo 14 dnů. Jo? Ale stejně dvacetina je obrovský rozdíl. Jo? A teď samozřejmě, když se začneme bavit o tom, jako, co vlastně dělá cloud cloudem, jo? Jako, jaký je rozdíl mezi cloudem a serverem. Jo? Jako, samozřejmě takový ten vtip, jako, že cloud je server někoho jiného, což rozhodně pravda je. Jo? Co je cloud pro nás? Jo? Je to to, že platím podle potřeby měsíčně. To znamená, nemusím teď dát 150 tisíc korun a koupit si server a pak platit měsíčně za hosting, ale platím podle potřeby. Potřebuju server, nebo se jako v vozovkách rozbil, tak se jako pustí jiné a podobné věci. Že? Mám k němu API a vlastně takovou jako autokonfiguraci. Pust mi 10 virtuálů a vlastně to máte nakonfigurovaný. Že? Jsou tam věci jako platforma, jako služba. To znamená, řeknu, chci load balancer a neřeším, jak je přesně realizovaný, dělá mi ho to samo. Že? Mám vysokou dostupnost, protože prostě mám RDSku a podobné věci. Že? Výpadek mě netrápí a můžu mít vlastně jako mnoho serverovem po celém světě a nemusím tam řešit. Že? Jako ty doby, kdy jsem jel do Prahy, do serverovny kopírovat disk, tak to bylo jako... Tak, takže my jsme jako řešili to, co s tím, jo? Ale když je to fakt 20 násobek, jo? Tak si člověk řekne, hele, jako, my jsme přešli k tomu Hetzneru, dneska tam máme 1,5 tera RAM a návratnost tý projektu bylo 3 týdny. Dneska platíme 30 tisíc korun, jo, versus 250 tisíc. A to jako je fakt něco, kde,
kde jako to. Takže my jsme ale potřebovali, jak tyhle věci dělat tak, aby jako fyzický železo tam se nechcem vracet. A vlastně odpovědí pro nás byly Kubernetes. Kubernetes je vlastně, jako co to je? Kubernetes je nástroj, kterým vám na fyzickém železe umí pustit Docker. A když ten server umře, tak ho pustí jinde. A když řeknete, chci ho 200krát, tak vám ho pustí 200krát, ten Docker, jo? Co to umí, je samozřejmě disky, umí to k tomu síťování a podobné věci. To znamená, proč vlastně Kubernetes byste o něm měli jako uvažovat? Dneska je to de facto standard. Má skvělý jako API, developer friendly. My jsme třeba používali CloudFormation, serverless a podobné věci. A vlastně spoustu jako nástrojů, který ten Kubernetes mají jako v sobě, který nám jako pomohli tu danou věc, jako že jo, takový ten svět, jako to. Je to open source, je to developer friendly a samozřejmě existují managed Kubernetes. To znamená, já vám neříkám, teď si musíte prostě to všechno manažovat sami, nám se to vyplatilo, my máme trošku jiný potřeby než třeba někdo jiný, takže minimálně použít Kubernetes jako manažovaný, protože AWS-ko má prostě manažovaný Kubernetes. A vy, když děláte jako v cloudu, tak se stejně ty věci musíte učit, že jo? Jo, ono jako to není tak, že by Amazon za vás udělal všechno. Prostě začnete řešit load balancer, začnete řešit ty věci a stejně se s tím učíte, řešíte konfiguraci, řešíte ty věci, tak se učte tu Kubernetes věc, jo? Samozřejmě jsou případy, kdy se Kubernetes nevyplatí. Prostě v Kubernetes pod $100 nemůžete provozovat, v podstatě, tak to jako řeknu. Takže když máte nějakou věc, použijte Docker a podobné věci, a když už vám to překročí $100, tak začněte používat Kubernetes. Dneska je to samozřejmě tak, že my jak máme ten 1,5 tera jako servery, jako ten cluster, tak jako nějakých 8 giga mě tam nikde netrápí, takže jako přihodit tam nějakou 8 giga, jsem říkal, nějakou službičku mě jako vlastně jedno, že jo. Tak, takže co to je? HA řešení určuje, kde Docker běží, to už jsem říkal všechno. Já vám tady dám takový jako příklad, jak se vlastně ten Kubernetes jako programátor s tím pracuju. Celý je to tak, že mám nějaký jako jamlovský soubory, který já mám jako na disku, ty si pěkně edituju a pak řeknu aplikovat. Aplikace trvá 2-3 vteřiny a je to tam jako vražený, jo. A takže tady je třeba příklad. Mám tam nějakou config mapu, to znamená nahoře je API version, kind, to vždycky jako dohromady určuje, o jaký typ objektu se jedná. Můžete si tvořit i vlastní, jako takže si můžete udělat, jako jak tady byl ten Cloud Native Postgres, tak vlastně tam si řeknete, potřebuji databázy a on vám jako vytvoří databázy a řeknete, chci 3 repliky a on vám vytvoří 3 repliky. Takže tady mám config map, což je pro konfiguraci. Tu konfiguraci si můžete používat buď pomocí proměnný prostředí, kde nejde udělat změnu, nebo si ji v tom systému namontujete do nějakého souboru a vy se jenom přenačtete. Což je zase jako najednou, my jsme třeba řešili, že když máme nějaký jako konfiguraci systémovou, kam ji ukládat, aby se do těch jednotlivých systémů jako promítla. Jo? Prostě potřebujeme něco změnit a potřeba, aby se to všude promítlo. Tak jsme to uložili do databáze. Jo? Ale v Kubernetes na to máte prostě ten config map, který si uložíte do souboru etc, můj projekt lomeno, nebo lomeno disk, jako konfigurace JSON. A vždycky, když se změní, tak se ho přenačtete. Jo? A vlastně tímhletím způsobem si můžete do toho prostředí říct, změň tu konfigurace a on to promítne a udělá to za vás. Jo? Takže nahoře mám teda ty proměny, tohle je pro proměnný prostředí, pod tím mám heslo, to znamená, existuje tam nějaký správce hesel, to znamená, tam dáte proměnou jako hesla a můžete ji jako konfigurovat. Takže takhle se to pamatuje, tam si pamatujte to metadata name a dativery env.config, dativery postgres. A pak si vlastně uděláte nějakou takovouhle konfiguraci a tohle je vlastně jako deployment. Jo? Takže deployment, web server, replika zpět, už teďko říkám, chci jich 5. Jo? Když to změním na 100, tak se během několika vteřin pustí 100. Jo? Pak tam mám samozřejmě nějaký selektor, to je blbost, jako nebo nedůležitý, pak je tam definice toho kontejneru, takže řeknu, z jaký dokrovej image a pak řeknu pgpass, pguser, tam použijí jméno heslo, určitě jste si všimli, že není pravý, takhle šloupí nemáme. Pak jsou tam jaký proměný a jaký porty, jo. A když úplně stejně řeknu, hele, já chci, aby to mělo jako síť, tak řeknete třeba, tohle to je web server, takže udělám službu, řeknu službu jakoby web serveru, ta se skupí všechny ty těch 100 web serverů, co vám tam poběží, co jsem udělal, jo, já se vrátím, těch 100 web serverů a vy vlastně potom jenom konfigurujete, jo. Co vlastně ty Kubernetes obsahují? Tak samozřejmě load balancer, to znamená, že on vám to rozhazuje mezi těma serverama. Jo? Obsahuje to Let's Encrypt, my to říkají Certificate Manager, takže vám to roznovu přidělí jako certifikát. Jo? Obsahuje to samozřejmě cron,
Takže řeknete, tenhle ten kron má běžet každých 5 minut a on vám někde naplánuje dokr a pustí ho. Umí to udělat takový ty věci, jako že můžou běžet přes sebe, nebo můžete vyloučit, jak dlouho mají běžet a podobné věci. Obsahuje to autoscaling, to znamená, vy můžete podle různých metrik, ať už jako při vytížení procesoru, nebo například množství zpráv v SQSC, nebo jaký jako takovýhle, nebo množství HTTP požadavků na nějaký jako ten server, tak si můžete nastavit ten autoscaling a on vám automaticky přidává ty servery. A kdo jste používali třeba ECSku, tak tam, když přidáte jako imi, jako řeknete, chci 20 těch dokrových imidžů, tak může klidně trvat i jako minutu, než to nastartuje. U toho Kubernetes řeknete 20 a drr a začne to startovat. Fakt je to hrozně jakoby v tomhletom rychlý, takže autoscaling. Součástí Kubernetes je vlastně definovaný, že každá ta služba by měla exportovat nějaký metriky, které jdou, myslím, do Prometea, takže vy vlastně v té vaší aplikaci jenom řeknete, tady posílám jakoby nějaký metriky, on je začne automaticky sbírat a můžete si na to nastavit grafaně jako nějaký reporty. Je tam nějaký logging, to znamená vlastně logujete zprávy a ono vám jako centralizuje. Je tam nějaká jako virtuální síť, takže si můžete definovat přístupový práva a podobné věci. Třeba Cilium, jo. Můžete i jako říct, jako, že to vlastně řeší za vás, takže tam s tím je. Je tam samozřejmě jako HA úložiště, to znamená, my používáme Longhorn, protože jak máme ty servery a oni mají ty velké disky, tak my vlastně jako ve chvíli ten server umře, tak já nikam nepojedu a nebudu nikomu volat, prosím vás, jako přemontujte nám disk. My prostě, proto jako nemá dneska smysl vlastně i mirror. Protože ten mirror, když ten server odejde, tak mi ten disk, ten druhý nikdo nikam nepřendá. Já to musím mít na druhé replice. A ten Longhorn vám tohle dělá vlastně automaticky. Takže vy řeknete, hele, já tady chci svoji apku, v adresáři lomeno data chci 8-gigový disk, který přežije všechno. Jo? A on udělá, že vám zřídí ten disk, udělá k němu 4 repliky, a namontuje vám ho do toho disku. Jo? A samozřejmě, když ten disk, ze kterého běžíte síťově, umře, tak převezme druhý, vám teda tu apku restartne, což standardně jako blbý, ale ono to moc jinak nejde, a vlastně vždycky je vysoká dostupnost. A to mi přijde jako úplně parádní. Jo? A druhá, taková poslední taková věc, která mi přijde úplně skvělá, je K9S. Jo? Kubernetes se píše K8S, protože je to dlouhý, a K9S je takováhle konzolová apka, kde normálně si jako můžete listovat. Vidíte tady ty jednotlivé procesy, takže třeba tady vidíte Dativery cron zrovna běží, Dativery error worker, ten zpracovává selhané požadavky, pak je tam pár Q workerů, tohle je v developový prostředí, na tom produkčním by bylo těch Q worků tak 300 mimo zátěž, v zátěži klidně 600-700. Pak je tam pár web serverů, pak je tam PG bouncer, protože jsme potřebovali nějaký jako to a ono to pěkně poskládá a řeknete prostě chci 3-4 a ono to rozdělí Redis. Zase si uděláte takovýhle konfigurační soubor a takhle se to poskládá. A když řeknete, hele, tam je nějaký problém, tak zmačnete klávesu S a normálně máte terminál v tom dokru a můžete tam prostě instalovat apky do toho dokru, můžete tam prostě ladit tu vaši aplikaci a dělat všechno. Že jo? A když zmačnu Ctrl D, tak on ji dá do rozstavu terminating a okamžitě pustí druhou vedle, druhou desátou s tou. Jo. Takže jako za mě, jako Dativery, návratnost toho projektu byla strašně rychlá. Vyřešilo nám to jakoby takový to jako, a kam mám ukládat heslo, kam mám dávat konfiguraci, protože na to Amazon vlastně odpověď jako nemá jako developer. Používali jsme CloudFormation, který se aplikoval klidně 20 minut a někdy jsme to museli opakovat znovu, protože to bylo fakt peklo. A strašně tam to jako řeklo jako nástroj. Takže za mě, a ta návratnost prostě 3 týdny, jako investice, která vám za 3 týdny ušetří 2 miliony ročně, tohle to chci každý týden. Jo, bohužel nejsou. A takže pokud se máte něco učit, rozhodně doporučuji Kubernetes, protože vždycky se musíte něco učit. Používáte Google Cloud, musíte se ho naučit. Používáte Amazon, musíte se ho naučit. Jo. To, kde ty Kubernetes budete provozovat, je jedno. Určitě si to nedávejte hned na začátku jakoby na vlastní servery. Jo. Oni existují jako zjednodušené distribuce, třeba K3S, ta je jako zjednodušená, že tam těch písmenek je míň. A to si můžete jako pustit. Jo. My používáme Rancher Kubernetes jako Engine, RKE, který se jako instaluje fakt docela triviálně. Pomáhal nám s tím Ondra Šika, protože on je jako fakt expert a my jsme nechtěli jako do něčeho nahulákat, protože jako, že u nás my jak zpracováváme 500 000 objednávek měsíčně pro klienty, teď to bude 600, tak prostě ve chvíli, kdy 12 hodin neběžíme, tak ty firmy můžou jako mají docela jako problémy, protože neexpedujou a podobné věci. Takže za mě
určitě používejte Kubernetes, naučte se to. Ještě bych vám řekl jednu věc. Pokud přemýšlíte, co tam nasadit, jakou technologii jako k tomu ještě použít, tak vždycky hledejte Cloud Native Initiative. To je prostě organizace, která vlastně sbírá projekty, pomáhá je financovat a určuje, jako, který jsou dobrý, který jsou špatný. Takže vždycky, když je to něco jako Apache Foundation. Když je u Apache Foundation nějaký projekt napsaný, jako že to je ten vyspělej, mature, ne, oni to říkají jinak, graduate, tak prostě víte, že to je dobrý. A to samý dělá vlastně ten Cloud Nation Native Initiative. Tak, a to je za mě. Takže používejte Kubernetes jako API, používejte klidně multicloud, ale prostě bude to mít jako API. A ve chvíli, kdy vám přijde to, že Amazon podle mě bude muset zlevnit, jako, protože 20x je fakt dost, tak pokud vám prostě dává logiku, tak můžete jako to použít. No. A ještě jsem vám chtěl ukázat na tom grafu, jenom jak je ten na začátku, to vlastně to, proč jsme to dělali. Tady už je vlastně vidět, jako to světle béžová, takový to vysoký data, to je migrace dat z Amazonu, protože my jsme potřebovali překopírovat 5 tera, přičemž 1 tera denně ubylo a 1 tera denně přibylo. A tohle to už jsou vlastně nějaký jako ten za září a vlastně zaříjen to bude ještě poloviční. A ta špička vlastně je vysoká, tak ta nejvyšší tak, protože jsme vlastně prováděli tu migraci. Jo. A jenom ještě doplním, v Amazonu už nám běží tak 10% služeb a stále za to platíme skoro 2x tolik, co za Hetznera. Takže to bylo za mě všechno a doufám, že Kubernetes budou příště úspěšný a budete všichni používat. Děkuji vám a je čas na večeři.